Posláním online obchodního tržiště Merxu, které nejen u nás zahájilo svou činnost před necelými 2 roky, je podporovat podnikatele v jejich digitální transformaci pomocí poskytování komplexních služeb a nástrojů pro B2B obchodování na lokálním i zahraničním trhu. O bližší představení portálu jsme požádali Václava Lišku, country managera pro Českou republiku. Merxu je online trh pro firmy a podnikatele a je určená pro všechny firmy a podnikatele, kteří potřebují nakoupit svůj materiál nebo produkty pro své podnikání. Merxu od začátku funguje v kategoriích, my říkáme technické nebo průmyslové kategorie. V tuto chvíli je na Merxu zalistováno více než 5 milionů produktů v kategoriích, jako jsou elektrotechnika, chemie, metalurgie, stavebniny, ochranné prostředky, osvětlení, topení, instalace, zemědělství nebo také IT, případně horeka a gastro. Merxu v tuto chvíli působí v 8 zemích, kam patří Česká republika, Slovensko, Polsko, Litva, Estonsko. Nedávno jsme otevřeli také pobočky v Maďarsku a v Rumunsku a úplně čerstvý přírůstek do naší rodiny je Německo, ve kterém jsme otevřeli pobočku teďka na začátku roku a od něho si slibujeme poměrně hodně, protože spousta našich dodavatelů oceňuje ten fakt, že může díky Merxu se dostat na německý trh poměrně jednoduše a levně. Co se týká toho, čím bychom chtěli být, tak určitě chceme být jedním místem, na které může přijít jakýkoliv podnikatel, jakýkoliv živnostník, případně malá, střední, potenciálně velká firma, která chce najít své dodavatele na jednom místě, jednoduše nalézt produkty a materiál, porovnat si ceny, případně si vyjednat vlastní ceny a jednoduše a bezpečně nakoupit. Pro prodávající zase nabízíme jedno místo, ze kterého lze oslovovat miliony kupujících v rámci celého regionu střední Evropy. My se právě snažíme přinést do oblasti B2B takovou tu zákaznickou zkušenost, kterou mají zákazníci v malou obchodu. Dneska 90% populace je zvyklá nakupovat na internetu v podstatě cokoliv od oblečení, elektroniky až k potravinám. A něco takového v tom firemním prostředí doposud chybělo. A my se snažíme tuto zkušenost právě přinést. Snažíme se nabídnout té prodávající straně nové obchodní příležitosti, nový prodejní kanál, pomocí kterého mohou velice jednoduše a rychle zalistovat své produkty, ale nejen produkty, ale také zboží a tyto nabídnout v podstatě zákazníkům ať už na domácím trhu v České republice, tak na těch zahraničních trzích. Celý ten proces je velmi jednoduchý a je postaven tak, aby odstraňoval bariéru pro obchodování se zahraničím. Takže kdokoliv, kdo u nás zalistuje své produkty, tak stačí, když nám ty produkty nahraje v českém jazyce. My se postaráme o lokalizaci těch produktů do dalších jazyků a stejně tak potom se postaráme i o překlad komunikace s tou druhou stranou transakce. Takže vy můžete jednoduše komunikovat se svým odběratelem v Polsku, aniž byste uměl polsky nebo anglicky. Kromě jednoduchosti a snadnosti nalezení produktů a materiálu na jednom místě nabízíme také spoustu výhod a akcí. Aktuálně je možné nakupovat produkty s dopravou zdarma, a to včetně se zahraničními dodavateli. A vedle toho máme také bonusy na první nákup a na opakované nákupy. Takže ty nákupy se opravdu vyplatí. Ta cena vlastně těch produktů, které si můžete na Merxu nakoupit, se díky těmto bonusovým a promo akcím výrazně sníží. Ta bezpečnost je určitě jeden z důležitých aspektů, na které klademe důraz, protože zejména pokud se bavíme o obchodování se zahraničím, tak velmi často se dostáváte do kontaktu se subjektem nebo s firmou, se kterou jste se doposud nesetkali a je pro vás důležité mít jistotu, že obchodujete s někým, kdo je ověřený, kdo vás v uvozovkách nepodvede. Tak my se staráme o to, že to prostředí Merxu je zabezpečené, je důvěryhodné. Na Merxu mají přístup jenom
firmy a živnostníci, podmínkou pro registraci účtu je mít IČO. A my každého nově registrovaného klienta, no každý nově registrovaný subjekt kontrolujeme, staráme se o verifikaci, jestli ten daný účet nebo ta daná firma je solventní, jestli není na insolvenčním rejstříku. Staráme se o to, aby na Merxu obchodovali v podstatě jenom bonitní firmy, které jsou spolehlivé. Ano, to je docela nová funkce na Merxu. My jsme vyslyšeli přání našich zákazníků, zejména takových, kteří nabízejí služby nebo nabízejí třeba své produkty vytvořené nebo upravené na míru. Takže nově si každý registrovaný zákazník může vedle toho, že zalistuje své produkty, může zalistovat tak a nabídnout svou službu. Ten princip je úplně stejný, je velmi jednoduchý. A Merxu v podstatě slouží jako katalog těchto služeb, takže potom, když vy přijdete na Merxu a hledáte dodavatele nějaké služby, tak můžete použít vyhledávač nebo brouzdání kategoriemi, najít svého dodavatele a v rámci toho nákupního procesu na Merxu si můžete v podstatě dohodnout individuální podmínky s tím dodavatelem a to platí jak pro služby, tak pro produkty. Pokud se chce zákazník zaregistrovat na portál Merxu, stačí, když ve svém prohlížeči zadá adresu merxu.com, dostane se na hlavní stránku služby Merxu a v horním panelu v pravé části klikne na tlačítko Zaregistrujte se. Tím pádem jsem přesměrovaný na registrační formulář, který můžu velmi rychle vyplnit. Zadám své jméno, zadám svůj e-mail, telefonní číslo. Název své firmy. Její IČO. Číslo svého bankovního účtu. A pokud mě někdo doporučil, tak můžu uvést toho, kdo mě doporučil. Odsouhlasím podmínky používání platformy. A kliknu na tlačítko Zaregistrujte se. Tímto je první část registrace hotová. Následuje e-mail, který je poslán do mé e-mailové schránky a v tom e-mailu je zákazník najde ověřovací odkaz, na který když klikne, tak registraci dokončí. Od toho okamžiku může zákazník začít Merxu používat a může začít nakupovat. Pokud by chtěl začít i prodávat, tak je potřeba provést ještě verifikační platbu, na základě které se ověří existence a správnost údajů, které jsem zadal při registraci. Když se potom přihlásím do svého účtu, který už mám na Merxu zaregistrovaný a ověřený, tady kliknu na tlačítko se svou ikonkou a dostanu se do uživatelského rozhraní. V nabídce najdu do záložky Moje produkty. Jakmile se dostanu do nabídky Moje produkty, můžu zadat své produkty na zalistování do platformy. Pokud se jedná o jednotky produktů, lze vytvořit nabídku pomocí webového formuláře, který vypadá takto. Do formuláře zadám informace o produktu, jako třeba identifikační číslo, název produktu, jeho stručný popis, parametry, můžu zadat obrázky, případně videa k tomu produktu, nastavím množství produktu, jednotkovou cenu, sazbu DPH, můžu tady nastavit také náklady na dopravu, a můžu se rozhodnout, do kterých zemí ten svůj produkt jsem ochotný zasílat. Pokud mám v nabídce více produktů, typicky desítky, stovky nebo i tisíce produktů, tak mohu ty produkty zadat do Merxu pomocí takzvaného datového souboru, který může mít více formátů. Akceptujeme CSV formát nebo formát Excelovského souboru, případně také XML feed od Heuréky nebo jiného srovnávače cen.